Převody jednotek obsahu. Já si tady pomůžu uh, tou tabulkou, co jsem dělala, když jsem natáčela video pro převody jednotek délky. A hned vám ukážu proč. Obsahové jednotky jsou jednotky, které mají v sobě takovou tu dvojku, čtverečné jednotky. Základní jsou teda metry čtverečné. A teď ta tabulka vypadá úplně stejně, jako vypadala tahla ty jednotky jdou stejně za sebou, akorát tam mají ty dvoječky. Takže metry čtvereční pod nima máme decimetry čtverečný, pod nima centimetry čtverečný, pod nima milimetry čtverečný a větší jsou kilometry čtverečný. Já si tady udělám větší místo, protože tam budu něco vpisovat. Tak, jo, a teď... Uh, funguje stejný princip, takže opět, když převádím z větších na menší, tak jdu směrem doprava a násobím. Když převádím z menších na větší, tak jdu doleva a dělím. Tak. A teď čím? Tady to bylo všechno o jedno místo. Desítka tam byla. Tady je výjimka o tři. To jsou ty délkové. U obsahových je tady dvoječka, která vám napovídá, že tam je vždycky dvojnásobek nul. Takže tady to nebude o deset, ale bude to o 100. Všude je to o dvě místa, všude o stovku. A tady to funguje stejně. Tady byla výjimka, tisícovka, tady bude dvojnásobek nul. Takže tady, když převádím z kilometru čtverečních na metry čtvereční, tak to mám o milion. Je tam těch nul šest. Tak, a teď proč jsem si tady vynechala ty dvě místa? V obsahových jednotkách jsou dvě takové speciální jednotky, které tam nemají tu dvoječku, ale oni tam mít nemusí, protože oni se nikde jinde nevyskytují, to je jenom na obsah. A jsou to jednotky, v kterých se vyjadřuje třeba velikost pole. Když se sklízí z pole, tak se říká hektarový výnos byl. A to je jedna z těch jednotek. Takže HA, kdo to nezná, tak to je hektar. Ta je hned pod kilometrama. A pak ještě existuje A, což je R. Ta je menší. Tak a fungují tady úplně stejný pravidla. Je to zase o dvě místa. A teď se podívejte, jo? já když tady půjdu z kilometru čtverečních na metry čtvereční, tak půjdu o dvě, čtyři, o šest míst. A to je tady těch našich šest nul, co jsem tam napsala hned na začátku. Tak, takže vy si ani tady tu velikou vlnovku vlastně pamatovat nemusíte. Stačí, když se naučíte celou tu řadu, jak jde za sebou, že jsou milimetry čtvereční, centimetry čtvereční, decimetry čtvereční, metry čtvereční, ary, hektary a kilometry čtvereční. A každý dvě jednotky, které jsou hned u sebe, mají převodovou jednotku dvě místa. Tak, tohle vám pryč. A teď si teda ukážeme na příkladech jak se s tím pracuje. Jo? Takže kdybych třeba chtěla převíst 2,72 dejme tomu, hektarů na co třeba decimetry čtvereční, tak to napočítáme. Hektary. Pod nima jsou ary, to mám dvě místa. Pak jsou metry čtvereční, další dvě místa, to už mám čtyři. A pak jsou decimetry čtvereční, další dvě místa, už mi nestačí prsty, to je šest. Šest míst a protože jdu na menší, zase jdu tímhle směrem doprava. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už minule jsem vysvětlovala, když mi tam zbydou ty prázdní obloučky, doplňuju nuly. Jo? Když budu obráceně, když budu mít třeba 652,3 mm čtverečních a chci to převíst na, dejme tomu, metry čtverečné, tak si to zase napočítám, jo? Jdu na větší, takže tentokrát půjdu doleva. A teď o kolik půjdu o Milimetry. Nad nimi jsou centimetry čtvereční, to jsou dvě místa. Decimetry čtvereční, další dvě, už jsme na čtyřech. Metry čtvereční, další dvě, takže o šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest a teď bude ta desetiná čárka. Takže nulu doplňuju desetinou čárku a teď za každou tu vlnovku, co tady mám, dávám nuly, než začnu opisovat to číslo. Jo? Takhle je to jednoduché.